Holky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase, nebo ne zase, už bude podzimní a tentokrát teda je to podzimní líčení a zvolila jsem teda něco pro mě trošku neobvyklejšího a to teda tmavý oči i tmavý rty, protože jsem to chtěla vyzkoušet, chtěla jsem to udělat takový dramatičtější, ale samozřejmě můžete zvolit buď jemné líčení očí a tmavý rty, nebo takhle tmavý oči a k tomu si dát třeba nutrtěnku nebo něco světlejšího. To je čistě na vás, ale já jsem to chtěla prostě dneska zkusit takhle tmavý. Docela se mi to líbí, jak to vylezlo z toho. Nevím, proč na té kameru vypadám tak divně růžově, což vůbec nejsem a vůbec se mi to teda nelíbí, takže ve skutečnosti to vypadá úplně jinak, líp. Nevím, ta kamera to bude prostě úplně divně. No ale zvolila jsem takový bronzovější oči, takový bronzovo-hnědý, s výraznou linkou i s výraznou spodní linkou a k tomu jsem zvolila ještě takový tmavý vínový rty, takže to úplně křičí podzim. Myslím, že je to docela se mi to povedlo, musím se pochválit aspoň jednou. Doufám, že se to bude líbit třeba i vám, že to třeba vyzkoušíte a pokud teda chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Takže tentokrát začnu make-upem a já použiju tady ten Matte Perfection od Rimmel a k tomu dám úplně malou kapičku tady toho tmavého BB cream, já nevím, jak jinak ho zužitkovat. A tady ten je mi trošku teďka ještě pořád trošičku světlejší než moje pleť, takže trošku do toho kapnu tady toho. Že on je fakt jako mega tmavej, že to se fakt nedá, ale zkusíme dát většinu tady toho a do toho jenom kapičku. Že to je jako mega tmavý, jo. Tak, teď korektor od Astoru, ten nalezu teda pod oči a trošku na čelo bradu. Trošku zapudruju pudrem Essence. Tak teď obočí a použiju můj nový gel od Essence, který je úplně božský a už bez ní ani ránu. To je naprosto úžasná věc. Tak, teď báze pod oční stíny od Avonu, jako vždycky, aby nám to hezky drželo. Tak, dneska budu pracovat tady s touhletou paletkou od Makeup Revolution High Definition Supermodel Eyes, která je taková hodně rozkládací. A já začnu teda tady s tím prvním patrem a vezmu si teda tady tenhle ten blendící štětec. A tady tuhle tu světle hnědou, kterou teda dám do záhybu. Teď si vezmu tady tenhle ten plochý štěteček a tady tuhle tu takovou zlatavou barvičku. A tu dám teda do vnitřního koutku oka. Teď
si vezmu normální plochý štěteček, tady ten od Essence, a použiju tady tuhletu z dolního patra. Tady tu krásnou měděnou zlatou, úplně boží barvička. A já si teďka teda dám pod oči kapesník, aby mi to neopadalo, protože ty s ním jsou hodně takový opadavý, jak takový máslovitý. Takže víc spíš zaklepávat, než tahám. Použiju tady tu krásnou tmavě hnědou třpitivou barvičku. Tam takhle vypadá jak fialová, ale není. Je to taková prostě hnědá. Tmavá hnědá třpitivá. A nanesu teda štětečkem takovýmhle. A zase kapesník, protože se bojím, že mi to taky bude opadávat. A tu nanesu teda do vnějšího koutku oka. A maličko i takhle dopředějíc. Teď si vezmu černou tady z té paletky a tu nanesu teda taky ještě do vnějšího koutku trošku. A trošku rozblendím. Si vezmu černou tušku od Makeup Revolution a tu nanesu teda na spodní waterline. Tak, zase si vezmu tady ten šeteček a zase tu krásnou zlatou. A tam jsou jenom takhle na špičku a nanesu na spodní víčko. Teď si vezmu smačpráž a tu hnědou, kterou jsme používali, a nanesu těsně pod řasy. Štětečkem od Essence, která udělám linky, já použiju linky od Maybelline, které už mi teda maličko vyschly, takže už se s nima trošku hůř pracuje, ale jsou krásně černý, teda bývaly, tak uvidíme, co dneska už jsou takový tuhý. Tak řasenku, použiju tady tuhletu od Sporty. Tak, já dodělám obličeje, vezmu si tady tenhle ten bronzer od Essence. Já teďka použiju moji novou paletku od Makeup Revolution, to je paletka tvářenek a hrozně jsem ji chtěla. To je strašně nádherná. A já použiju tenhle ten fialkový odstín, který se mi k tomu asi bude hodit nejvíc, tady to už je moc růžový. I tahle by šla, ale já použiju tady tuhletu. Krásná. A z toho použiju i rozjasňováč, tady tenhle ten. Ne, nádhera. Já nevím, jak moc to je pigmentovat, no asi hodně. Jo, tak to je krásné. Já na tu paletku pak napíšu recenzi víc na blog, nebo já nevím, jestli chcete, když tak si napište do komentářů, jestli chcete
video nebo i článek, nebo video i článek. Já to určitě do článku nafotím, jenom nevím, jestli mám k tomu točit i video na Swatche nebo tak. Co řekli když tak. Dál, už je teda jenom mrty a já teda použiju tady tuhletu konturku od Essence, protože nic jiného v barvě tady ty rtěnky nemám, takže aspoň něčím, abych měla nějaký podklad. Takže tím i kontury, rty. A přesto použiju tady tu rtěnku od Gabrielle Salvette 2003 Cilie Dolce, nevím, co to je za odstín, jak se čte. Je to takováhle mega tmavá vínová. Je strašně krásná a sedí mi víc teda než červená. A já jsem taky kopy, protože já to nedokážu na nic tak, abych to neměla prostě taky rozmazaný, takže se nedivte, když tak, jo? Dneska se mi docela na níst povedla. Jako bych to neměla na zubech. No a tohle už je teda celý look. Já doufám, že se vám to líbí, mě teda docela jo. Na ty kameře ty odstíny vypadají trošičku jinak než ve skutečnosti. Tady to je víc takový do zlata, tady to víc takový do vínova, do tmava. Tady to vidím takový hodně červený, ani ty... I ty nechci jsou takový tmavší ve skutečnosti. No ale takhle nějak to teda vypadá, doufám, že se vám to líbí, že to třeba vyzkoušíte. Já takhle určitě mezi lidi asi nevídu. Na to si netroufnu, já jsem to chtěla prostě jenom na to video pro efekt. Ale nejsem natolik odvážná, abych takhle šla mezi lidi. Na to jsem trošku sráb, takže to asi ne, takže si to takhle užívám aspoň po doma. Tu vrtěnku. Jo, tohle jde víc než ta červená. Takže tohle už je celý video, já doufám, že se vám líbilo. Dejte mi třeba do komentáře odkaz na vaše třeba líčení, takhle. Nebo já to hodím na Facebook a tam mi můžete hodit fotky, nebo mi to můžete poslat klidně na maila, nebo tak. Zajímá mě, jak se třeba na podzim líčíte vy. Já mám takhle na podzim hodně ráda takový zlatavý, bronzový, odstíny, do hněda, něco takovýhleho. Mám ráda hodně tmavý oči než tmavý rty. Jako teďka jsem zvolila boboje, takže takovou tmavší alternativu, takovou celkovou. Ale docela se mi to líbí takhle. Jinak nosím většinou světlejší rty, tmavší oči, takhle nějak. Takhle. Než tohle. Tak, tohle už je teda celý, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!